Ahoj! Podívej se, jak jednoduše a rychle si můžeš navrhnout svůj vysněný přístřešek pro auto nebo garáž. Přesně tak, jak chceš. Navštív náš web marciniakogrodzenia.pl a spust 3D konfigurátor. Nepotřebuješ žádné technické znalosti, stačí jen pár kliknutí. Můžeš si sám vybrat typ přístřešku, například s technickou místností, s obezděním nebo bez obezdění. Rozměry dokonale přizpůsobené tvému autu i pozemku. Přidej si stěny, sněhovou oblast a horní krycí panel. Můžeš si také vybrat správnou barvu konstrukce a výplně. A co je nejlepší, můžeš ji vidět u sebe doma ještě předtím, než ji objednáš. Díky AR technologii si přístřešek postavíš přímo na dvorku a hned uvidíš, jak vypadá naživo. Cenová nabídka se objeví do 3 minut. Bez telefonování, bez psaní, bez čekání. Jo, a samozřejmě nabízíme i profesionální montáž za skvělou cenu. Máme za sebou už tisíce realizací po celém Polsku i v zahraničí. Zákazníci si nás vybírají pro naši kvalitu, jednoduchost a férový přístup, takže pokud sníš o moderním přístřešku na míru a za tu nejlepší cenu, nakonfiguruj si ho sám ve 3D z pohodlí domova. Zkus to, je to vážně jednoduché. Jdi na marciniakogrodzenia.pl, vyber si přístřešek a klikni na konfigurátor.